Začíná pořad Plzeň v kostce. Dnes se podíváme na velikonoční trhy, kde se svými výrobky prezentovali handicapovaní lidé. A řekneme si také to, kolik lidí v minulém roce navštívilo západočeskou metropoli. Odbor sociálních služeb magistrátu města Plzně uspořádal už po páté akci s názvem Šikovné ruce. Ta se odehrála v rámci velikonočních trhů na plzeňském náměstí Republiky. Jedná se o prezentaci výrobku z dílen, schráněných dílen zdravotně postižených, kteří se rádi pochlubí s tím, co vyrobí, a jsou rádi, když se ten výrobek, dejme tomu, na tom náměstí v rámci těch velikonočních trhů prodá a oni získají zase nějaký finanční obnos pro to, aby si mohli nakoupit materiál na vyrábění dalších výrobků. Je to fajn a je to fajn, že se můžou sociální služby prezentovat široké veřejnosti. Každý prostor, který je pro to udělaný, tak je, myslím, důležitý. Máme tam dva schopní prodejce, který to baví a na každou akci takovou se těší a byli by nejradši, kdybych bylo víc. Své výtvory představilo na náměstí několik spolků. Centrum pobytových a terénních služeb Zbůh, občanské sdružení Motýl, občanské sdružení Ty a já, spolek neslyšících a nedoslýchavých z Plzně, stacionář Človíček nebo Centrum pro zdravotně postižené Plzeňského kraje. Někteří se ukázali i na pódiu. Se nám představili hudební uskupení, jedno z centra pobytových a terénních služeb ze Zbůchu s názvem Husband, jedno z občanského sdružení Ty a já a potom klienti stacionáře Nováček a Jitřenka městského ústavu sociálních služeb. Na své si přišli i milovníci sladkého, u stánku totiž mohli ochutnat také dobroty z pekařství Úmlsného anděla. Kvůli špatnému technickému stavu obou žulových pilonů památníku Díky Ameriko se letos uskuteční hlavní vzpomínkový akt v rámci květnových slavností svobody u pomníku generála Petna. Radnice se rozhodla přesunout tradiční akt věnovaný osvobození Plzně americkou armádou, hlavně kvůli bezpečnosti občanů, která je pro vedení města prioritou. Všichni, kteří chtějí vzdát hold osvoboditelům, mohou přijít pod plzeňské velké divadlo v pátek 6. května v 16 hodin. Archiv města Plzně vydal nové v pořadí už 49. číslo sborníku minulostí západočeského kraje. Sborník vychází už od roku 1958 a je druhým nejstarším regionálním sborníkem v České republice. Nové číslo si lidé mohou zakoupit i přímo v plzeňském městském archivu. Jeho cena je 250 korun. 300-stránková publikace obsahuje odborné články z oblasti historie a archeologie. Rok 2015 byl z hlediska návštěvnosti západočeské metropole rekordní. Plzeň loni navštívilo téměř 3,4 milionu lidí. Ze zpracované analýzy vyplývá, že 540 tisíc turistů zde strávilo minimálně jednu noc. Více než 2,8 milionu pak tvoří jednodenní návštěvníci. Na toto číslo jsme přišli poměrně novou metodou, letos jsme ji zkoušeli poprvé a bylo to sledování zbytkových dat mobilních operátorů. Tato metoda je pro nás velice důležitá právě proto, že zjišťuje i takzvané jednodenní návštěvníky, které jsme doposud nebyli schopni podchytit. Dosud mělo město díky datům Českého statistického úřadu pouze údaje o lidech, kteří strávili minimálně jednu noc v některém z plzeňských hotelů či penzionů. Zahraniční turisté přijížděli do Plzně hlavně za účelem poznávací a business turistiky. Domácích návštěvníků jsou důvody pobytu různé. Velký vliv na příliv turistů měly i akce, které se v roce 2015 ve městě udály. My jsme ty akce poměrně přesně měřili a zjistili jsme, že největší dopad na návštěvnost měly Slavnosti svobody a Pilsnerfest, což jsou akce tradiční, ale veliký dopad měly také nové akce, které přišly s projektem Evropské hlavní město kultury. Velký úspěch měly u lidí Obří loutky, Festival světla, Bavorské dny nebo přímo slavnostní zahájení projektu Evropské hlavní město kultury. Po
roce se lidé opět mohli bavit na Festivalu světla, který tentokrát dostal název Blik Blik. 18. a 19. března se na 3 kilometry dlouhé trase vedoucí od Lochotínského amfiteátru k obchodnímu centru Atom rozsvítilo 11 instalací. Tisíce lidí si tak prohlédli například videomapping, nasvícené objekty, sochy a plastiky nebo digitální ohňostroj. Nevšední show připravili umělci z Česka, Slovenska, Francie, Německa a Japonska. Vítání jara aneb z rybárny na Sopronku. Tak se jmenuje akce, která se odehrála v sobotu 19. března na březích boleveckých rybníků. Jarní procházka kolem oblíbených vodních ploch spojená s pozorováním probouzející se přírody přilákala spoustu zájemců. Organizátoři připravili různé hry pro malé i velké návštěvníky a součástí programu bylo třeba i opékání buřtů. Akci uspořádala správa veřejného statku města Plzně společně s arboretem Sofronka, skautským střediskem Stopa a lesní školkou Medvíďata. Od 18. do 20. března patřilo depo 2015 milovníkům boulderingu. V pátek se tam konala školní lezecká olympiáda, v sobotu potom první kolo Českého poháru 2016. Na závodníky čekala těžká 5 metrů vysoká trať a úkol byl jednoduchý – vylézt co nejrychleji na vrchol stěny a nespadnout. Do finále se nakonec probojovalo 21 lezců. V kategorii žen zvítězila Eliška Vlčková. V kategorii mužů si pak prvenství odnesl Martin Stráník. V depu se lesci sešli ještě v neděli, tentokrát ale ti nejmenší u příležitosti dětských závodů. Dnešní díl pořadu Plzeň v kostce je u konce. Příště si řekneme o rozšíření kamerového systému v Reslově ulici. Podíváme se, jak se slavili Velikonoce na statku na Bolevecké návsi a představíme vám také baletní novinku na prknech divadla Josefa Kajetána Tyla.